Pekelně rychlá dvojčata v amerických monstrech. Sestry Alia a Jasmín Kolocovy z týmu Bagira budou v pouhých 17 letech závodit v evropské odnoži slavné americké série NASCAR. Jejich našlapaný závodní speciál jsem si měl vyzkoušet v roli spolujezdce. Nakonec to ale celé dopadlo trochu jinak. Pravé Ameriky o výkonu přes 400 koňských sil. Dvojčata Kolocovy se v nich budou prohánět i po mosteckém autodromu. Je to vzrušující, protože se na trati potkám s mojí sestrou. Zatím mezi námi taková rivalita není, ale jestli se potkáme na trati, tak čekám pěkný souboj. A já doufal, že jedna ze dvou mladých pilotek mi s vezením připraví životní zážitek. Abych se svezl ve speciálu NASCAR, musím se nejdřív nasoukat dovnitř. A vzhledem k mojí výšce mě nečeká snadný úkol. Pojďme na to. Bohužel nepatříme mezi jogíny. Moje nastupování do auta bez dveří spíš připomínalo plnění plechovek sardinkami. Byl to boj, ale nakonec jsem se sem opravdu nasoukal, jenomže jak sami vidíte, s koleny pod bradou. Tady opravdu jet nemůžu, takže mě čeká nakonec trochu jiná výzva. Poprvé v životě si za volant závodního vozu sednu já sám. Nesmím tak podcenit ani bezpečnost. Na to, co mě čeká, musím obléct tuhle nehořlavou kombinézu. Moji velikost zrovna neměli. No vidíš, jsi tam. Tak právě teď se chystám na životní zážitek, ale upřímně řečeno, krve by se ve mně nedořezal. Náhodný pozorovatel si mě mohl pro moje počáteční tempo splést s autoškolou 400 koní pod kapotou prostě budí respekt. První kola, strach. Pak jsem si to začal užívat a teď bych jezdil dál. Víš, že tady nejsou policajti, takže tady povolená rychlost 130 jako na dálnici neplatí, že můžeš jezdit rychlejc. Ale zůstane to mezi náma, ale já fakt na ty dálnici jezdím rychleji, než jsem byl dneska tady. Opravdu naplno se budou v Mostě prohánět až profesionálové 3. a 4. září. Jiří Šlégl, CNN Prima News. No a kromě našeho moderátora Jirky Šlégla je tady společně s námi ve studiu i dvojnásobný mistr Evropy v závodech tahačů David Vršecký. Dobré ráno. Dobré ráno. A také Jan Kalivoda, šéf komunikace stáje Bagira. Vám dobré ráno. Dobré ráno. Jirko, půjdeme nejdříve k tobě. To bylo poprvé, co jsi vlezl do takového závodního auta zcela bez přípravy tedy? Poprvé po letech na počítači a na simulátoru jsem si to poprvé užil takhle doopravdy a byl to neuvěřitelný zážitek. Jak sami vidíte, tak jsem málem překročil povolenou rychlost v obci, naštěstí se mi to nestalo, to znamená, ten mostecký radar mě nezměřil, pokud tam mi nepřišla, tak příště možná se budu snažit, abych tu největší rychlost tam překročil, uvidíme. Museli jste tady Jirkovi nějak ten kokpit upravit, aby se vešel aspoň tam? No, málo jsem myslel, že budeme se vzít flexu a vyřezat nějaký díry navíc, aby se tam vešel. To je Jirka na závodní piloty nebo poměry proporcí závodních pilotů dosti velký. A myslím, že do tahače by asi problém neměl, ale do těch osobních aut tam je to trochu komplikovanější, se spíš piloti preferují právě jako je David, takový hubený, malý. Já jsem malej. A aby měli co nejmenší váhu a aby prostě využili ten potenciál. Nesplnil nic z toho, co si teď popsal. Absolutně nic nesplňuje. To jsme ostatně viděli, když jsi si oblékal kombinézu, tak ty jsi měl celý ten den nějaký problém, očividně. To byla kombinéza Pepy Macháčka, naší dakarské legendy. Já jsem měl největší strach, že ji nedovezu v celku. Že se třeba špatně ohnu a budou to 2 kombinézy. Naštěstí k tomu nedošlo. Ale vidíme tady fotografii, je to... O to už se nechlubím úplně, ale pojďme. Já na mém Instagramu, když tak, a pojďme dál. Jirko, prozrať nám ještě vůbec, kolik měříš pro představu. 197 cm. 197. Peklo. Když jste Jirku pustili za volant, čekali jste, že se požene takovouhle rychlostí, nebo jste se báli, že to naopak, že na to zkrátka šlápne a tak musíte dopadnout třeba vůbec dobře. Tak to byla taková opravdu spontánní situace, protože jsme byli s Jirkou domluvený, že právě nám v pondělí přivezli z Francie tyhle 2 vozy, které letos premiérově nasazujeme do Euronascar série a
byli jsme s Jirkou domluvený, že tam bude sedačka na spolujezdce, kde si budeme moct vyzkoušet ten pocit z pořádný jízdy jedný z holek, Ali nebo Jasmíny, ale nikdo jsme netušili vlastně, jak to v reálu vypadá, takže když pak auta přijeli a viděli jsme, že Jirka nemá vůbec šanci se tam vejít, a jsem mu ještě večer posílal video, kde se tam soukal Ale pokus byl. podobně velký kolega a ten se tam skoro nedostal. Nicméně Jirka byl přesvědčený, že se tam prostě dostane, je velký nadšenec do motorsportu, takže to bylo i vidět. No a pak když prostě se tam nevešel, tak nám přišlo jako alternativa B, prostě ho posadit do sedačky závodní a musím říct, že Jirka se to chopil správně a za mě, z mojí pozice, jsem rád, že jel radši pomalu než obrácený, než jezdci, který a hned dají plný a pak ho tam sbíráme ve svodidlech. No. Davide, ty jsi zkušený závodník, posadil bys úplného nováčka do NASCARu, který má 400 koní a není to úplně snadné na ovládání? Tak ono to auto v podstatě nemá žádný asistence, nemá žádnou kontrolu trakce, žádný ABS, žádný posilové řízení, v podstatě takový to syrový závodění, který bylo ještě takový to správný. Takže ono se to zdá, že to prostě to auto není hodný, ale jak jsi si vyzkoušel, hodný je. Bude to krásná série, je tam spoustu vyrovnaných aut, takže myslím si, že se máme na co těšit. No a ty jsi vlastně vyrůstal na simulátoru, co se závodění týče. Pro mě to byla taky jediná zkušenost před tou první reálnou. Dá se takhle vlastně vycvičit nový závodník, že vlastně začne na počítači a začíná pak dosáhne úspěchu na závodní trati v reálu? Jako z mýho pohledu, kdo je schopný jet na simulátoru rychle, ta pravděpodobnost je hodně veliká, že pojede dobře autem. Obráceně už to tolik třeba neplatí. Jo, samozřejmě my máme i svůj simulátor, přímo toho NASCARa jsme trénovali, měli jsme ho vyzkoušet, máme ho nastavenýho právě přímo podle simulátoru na most, takže jsme si tam i zkoušeli, jestli ty data nám trošku sedějí. Samozřejmě to počasí nebylo úplně ideální, ale jsme rádi za každý kilometr před sezónou. Pánové, dáte ještě Jirkovi jednu šanci, nebo už raději ne? Tak já si myslím, že Jirka byl výborný a právě výhodou třeba té série Euronaskar, co se pojede mimochodem první víkend v září v Mostě, tak součástí toho je takzvaný Club Challenge, kde právě amatéři můžou závodit a je to v podstatě takový Dakar Classic, že nejedou na závod na tu maximální rychlost, ale jedou na konstantní časy. Ideální. Takže jsme se s Jirkou bavili, že bychom možná mohli vidět pokračování. Půjdeš do toho, Jirko? Pokud ta šance bude, třeba kdyby David mě trochu potrénoval. Domluvíme Ještě se. koupíš si kombinézu? Ano, větší kombinézu teda. Přece jenom mám zdravotní Zařídíme. problémy z toho do teďka. Jestli do toho jdeš, zařídíme. Každopádně v sezóně budou závodit dvojčata, dcery šéfa vašeho týmu Martina Koloce, Alia a Jasmín. Proč tu dnes ráno nejsou s vámi? Holky odletěly. Nevstali. Ne, oni v sobotu odlítali do Belgie, právě jsou na přípravném kempu, protože je čeká velmi náročná sezóna, tak teďka podstupují přípravu na simulátorech, na jednom z nejlepších simulátorů a vyhodnocování právě fungování pilotů, kde trénují i piloti Formule 1. Takže ty tady být nemohli, bylo to v plánu, ale bohužel ten jejich program je tak nabitý, protože čeká přes 20 závodních víkendů, takže se budou muset na to pořádně připravit. David Vršecký a Jan Klejvoda byli našimi hosté, samozřejmě náš kolega Jirka Šlégl. My vám děkujeme a přejeme vám hezký den. Díky moc. Díky. Hezký den, pánové. Hezký den. A jestli jste sledovali seriál Vyšehrad a bavil vás, tak v tom případě pro vás máme skvělou zprávu. Jakub Štáfek s Vyšehradem totiž slaví další úspěch. Čeká ho filmová premiéra. No a to už tento týden. Ostatně více nám řekne sám Jakub společně s režisérem Martinem Kopem, a to krátce po 7:30. Co už je za chvíli, no tak buďte dál s námi.